Vítám vás na kanálu Mrmídlo a dneska se zahrajeme Roblox, tady společně s Romanem. Čau. A hrajeme minihru CBRO, neboli Counterblocks Roblox Offensive. Hele, já tady jdu k té bráně, se SGčkem. Hej, zdá se mi to, nebo tady někdo hodil smouka někde? Hodil tady někdo. Hej, pozor, já jdu na Bčko, jo? Jo. A je tady týpek. Zvládáš to, au, já jsem mrtvý. No, skoro jsem to zvládal. On měl dual barety. Kam pozor, no, aha, ty už jsi taky mrtvý. Lol. Ještě ne. Už jo. Tak když, no, počkej. In B, kámo, jsou na Bčku. Jestli tě to teda zajímá, ale vypadá to, že ti to úplně oprdila. Hej, ty vole. Sakra, kámo. Nefusni to rychle. Kámo, ono to bouchne. Ty vole, jak tady lížu to zeď, ne úplně. Co to dělá? What the fuck, proč tady lížu? Kámo, ne, prosím tě. Tady ne, sakra. Ach jo. To je v háji. Embom. No nic, já si beru AUG a dual baret. Kámo, vidíš ty dual barety, jaké jsou? Víš to? No, máš dobré. Zlaté, co? Hele, pojď taky, já jdu na Bčko znova. Hele, týpek. Kde? Tady v té bráně byl a už odešel. Aha, on přišel sem. Dobrý? Ne. Kde jste? Pomoct! 2. Au. Trošku menší nubové. Tak nějak nám to nejde, no, dneska. Jak moc nám to nejde. Oh my god, tak ukaž nějakého našeho. Já si srandu, že on tady prostě tak chilluje za tím sloupem. Prosím tě, zabij ho. Pane bože, co to... Jo, dobré, zabil si ho. Dal si spam shotgunu, super, a teďka umřeš, kámo, víš to? Teďka chcípneš. Já myslím, že tohle bude hodně rychlá hra, jako no. S takovou... Ej, já si beru zase dual baretky a SSGčko, teďka už mě nedají. Fakt, proč se nemůžu hýbat? Dobré. BTF. Podle mě zase přijdou z toho Bčka. Au, what the fuck, on mě dal au. Jak to, že mě dal augem na jednu ránu? What? Ukáž, kde jsi? Pěkně, zabil zo, ať si od něj vem tu zbraň, protože má lepší nebo horší? Co to má? Jo, ono má AKčko, jak to si od něj vem určitě. Ne, to je Gajla. Tak si od něj taky vem, to je lepší mnohem. Ne! My to šortu! Já jsem si nechtěl proměnit zbraň, no to je... Hele, Ačko. Romane, bomba je na Ačku. Aha. A měl těžký kulas. Kámo, proč tady tu bombu hledáš na Bčku, když tady celou dobu kempíš? Pane bože. Ježiši, už to tiká. Co dělá? Hej, jako ale má hezký skin. Víš, že on nemá ten skin, že to ukazuje jen ta hra? Jo. Jo, ale takovej... Tak se mě líbí. Takovejhle mám doopravdy na Gailu. Takovej toxický. Takovejhle zelený? Aha, takovej toxický, takovejhle mám, no. Ty, on střílí do tvojí mrtvoly ještě, ne? Ježiši, to je... Ale bouchlo to! A pane bože, proč? Proto nestih. Bože. Ale já si beru SSG, protože já jsem nepoučitelný a dual baret. Desert Eagle. Já si taky beru SSG. Hej, proč je tady vždycky staknu? Já nevím. Ty tady takhle chilluješ. No. Já tam nic nevidím skoro. Protože to je
potřebuju menší pomoc. Já jsem tady s tebou, Romane, a jsem mrtvý. Kámo, on má negev. Čítek. On má, ne, nemá čítek, jako 4krát vyhráli. O můj bože, on má negev. Tak to bude hardcore, no. O, počkej, že on by to refusenul. Možná. Počkej, proč jsi z toho Bčka odešel, ty idiote? Však tam je bomba. Pane bože. Dobře. Musíme nastavit B. Hele, beru P90 a dual barety. Teď to nesmím pokazat. Hej, Bčko. A berou ještě ne, neberou nic. Hej, počkej, Bčko. Smoke, vem smoka. Kam jdeš? Oh, já jsem dostal flashbang. Kde jsi? Já jsem na Bčku. Teď čekám, jestli někdo nepřijde. Už tam tak utíkám. Hej, ale tady nikdo není, tak radši běž jakože na to Ačko. Já jsem na Bčku, to si děláš srandu. Oh, wow, tady má někdo negev, ale já nemůžu dropovat zbraně. Sakra. Mě to vždycky zabije, když dropnu zbraň docela napadnou, jako. Oh my god. Oh můj bože, kde jste, Oši? Aha, ty už jsi jenom jeden, tak to jo. Já jim něco napíšu do chatu. O, mám ho. What the fuck, kde je? Vidíš to? Počkej, zdálo se mi to, nebo on se bugnul pod Hej, vidíš to, co jsem tam Kámo, napsal? on se bugnul pod texturu. Vidíš to, co jsem tam napsal? Ano. No, tak to udělej, prosím. Takže dámy a pánové, Roman byl teďka chvilku AFK, takže byl takový menší střih, nevím, proč mi tady vyskočila ta tabulka. Hej, já si beru zase SSGčko, jo. Já si vezmu moji oblíbenou. Hej, Hej. kámo, on dostal hetku. Prostě dostal hetku takhle, týpeček. Jokšt. Pozor, oni jdou na B. Nebo hlásí tady někdo smoka nebo flashbang. To je čorka, myšlo. Pozor. Počkej, Je tam? jo. Já jsem se obětoval. Jau! Au, hej, proč mi to... Co to je? Myslím, že tohle bude hodně rychlá hra, no, jako. O, pozor, že by něco. Konečně nějaký dobrý hráč. Ne tak dobrý na to, aby porazil 2 lidi. Takže já si beru dual barety a to je vše, na co mám, jako really? Počkej, hej, kde je AUK? AUK? Už ho mám. Počkej, ty máš AUK? Jo. What? Já si srandu, že já nemám ani na smoke granát. Já mám 600. Počkej, já tu máš 100, jako fakt. No, Jsi dobrý. no, se mnou. Hej. Já se bojím jít na to Bčko, že mi tam vypnou. Jako kdyby, ale... Hele, plantovací bomba. Jak chci vzít? Au, dal mě se s Gčkem jednou ránou do hlavy. Kamaráde, máme problém, máme velikánský problém. No, říkej. Hej, je na Bčku, ať vám jde dozad. Jako tam? No, jako tady za těma dveřma je se s Gčkem. Takže nevím. Tady? No, tady teďka pojem týpek střílí. Au, vyhráli jsme. Oh yeah. Knajfa? No, pojďme. Hoši, já fakt nevím, takže já asi vezmu... Já jsem koupil několik granátů. Dual barety a flashbang. Já mám taky flashbang. Tak... Flashbang. Kámo, proč tam házíš flashbang, když tam to není flashbang, to je granát klasický, Romane. Aha. Tak nic, no. Hej, kde jsou? Tady jsou podle mě. Já jdu zkontrolovat Ačko. Hej, Smoke granát. na Bčku, že by? Je to odstopilo na chvíli.
Ne? To, Romane, to totiž taky nebyl smoke, tohle byl flashbang, co právě hodil. A to byl smoke. Ne, smoke hodíš teprve teďka. Víš, Romane? No nic, no. Hej, kde jsou, kámo? What? Se někam stáhli? Au. Já to mám nějak blbě. What the f... Co to? Jo, on už je jenom jeden? Tak pojďme, To je nějaký pánové. cheater. Pojďme, pánové. Proč zrovna cheater? Já nevím. Můj bože, nikde tady není. Nebuknul se někde pod texturu, nebo tak něco? Já nevím. Jako... tady- No. Já se tady koukám po všech místech a nemůžu ho najít. Au, au, Wow. prosím. Hej, jsme na něj 3 a mám ho. Oh je. Dámy a pánové, já myslím, že tohle by pro ukázku stačilo. Já se s vámi loučím a čau.